Hezký den. Mým dnešním milým hostem je Klára Brunclíková. Ahoj. Ahoj. Kláro, vaříš? Ano, ráda. Jo, a co nejradši? Český buchty. Peču. České bochte. Mm-hmm. Tak to nic pro mě, protože já jsem na dietě, že jo. Dneska tě naučím jídlo, co asijský pokrmy, máš ráda? Mám ráda, moc si neumím vařit, ale ráda je jim. No tak dneska tě naučím jeden japonský pokrm, nebo respektive pokrm inspirovaný Japonskem. V Japonsku se jmenuje sukiyaki, mm-hmm. pokrm to zní jako sukiyaki. A je to vlastně takový kotlík, který se v rodině vaří přímo na stole a společně se to jí a stmeluje tu rodinu, jo? Mm. A tebe poprosím, umíš krájet? Ukaž prsty, máš všechny? Doufám, že to zvládnu. Mám pro tebe dneska vychytávku, tento vlastně asijský nůž, který je inspirován právě japonském, tajském, že jo, tady tou Asií. Je to nůž a sekáček v jednom z vysoce kvalitní oceli. Hrozně ostrej, aha, jo, hrozně ostrej. Ostatně vše o tom noži se dozvíš na www.teskomaschutí.cz a teď se s ním pustíme do práce. Výborně. Tak, esteticky ty suroviny, které tady máme, máme tady tofu, jarní cibulku, pekingské zelí, pórek, hlívu ústřičnou, tak ty suroviny tím nožem nakrájej, no takové přijatelné kousky, třeba na obtelníčky. Aby se nám to tady dobře jedlo. Aby se nám to, tak, měly by to být všechno takové jednoporcovky, to znamená, udějte tak na velikost úst, aby se to jedlo. Krájej. Jdeme na to. Já připravím v první řadě omáčku, která se stává ze sojovky, sojová omáčka japonská, víno mirin, tak, může být i dezertní víno, cukr a vývar. Svaříme. Ukážu ti kus hovězího, podívej se, jaký krásný kousek. Tohle je z horského plemena, maso je to maso vyzrálé a krásně namorované, to znamená, že to maso je chutný a štěvnatý. Jo? Právě k tomu, abychom byli schopni krájet na takovýhle plátky, potřebujeme mít ten nůž pekelně ostrý, což právě je případ tohohle nožosekáčku. Kdyby se to maso ti krájelo špatně, jo, že by ti jezdilo pod prstama, tak je dobrý udělat to, co jsem udělal já, že jsem si to maso předtím dal na chvilku do mrazáku. Jo. A to maso v tom mrazáku vlastně stuhne a mm-hmm. pak se i líp krájí na tenký plátky. Kolik toho budeme potřebovat? Hele, tak pro nás dva, kdyby přišla návštěva, no, tak... Dobře. Tak jako odhadně od voka. Tak opečeme si to hovězí. To vypadá úžasně. Viď? Tak to bude chutnat, počkej, to bude paráda. Co s hlívou? Na jak velké kousky? Na kraji buď, anebo ji můžeš natrhat, jo, tu hlívu. Takhle si otočíš, takhle, takhle prostě jenom jednoduše a udělej tady sekci hlívy. Sekce hlívy, jdu na ní pracovat. Hlívy. Já přidám sekci hůbši také. Hlívu použijeme všechnu. Jo, to tam jde všechno. Tu vodu z těch hub přidáme do té omáčky. Tak teď tam dáme, dej tam, tady jsem si přivařil nudle. Tak tam dej. Ty tam připojíme můžeš, do zvláštní sekce. Tak tam je takhle mezi třeba a necháme tady místo na to maso ještě, jo. Co je to za nudle? To jsou nudle udon, to je japonské nudle. Ale můžeme použít, jaký chceme, skleněný. Mm-hmm. Dobrý, stačí. Kdybychom byli doma spolu nebo v restauraci, tak by před nás přinesli vařit, takhle by tam dali kotlík. Do kotlíku trochu té omáčky, ale my sem dáme i tu vodu z těch hub. Přidáme tam vývar. Tak. Ten pařák tam posaď. Výborně. To maso předáme tomu. Můžeš krásně to maso voní, teda musím nádherně. Můžeš si tu omáčku. Takhle, a ti podám. Dobrá, podám, děkuji. A můžeš to omáčkou, počkej, ještě tam dáme ten, to je škoda, a přelej to tou omáčkou. Komplet všechno? No, nebo jasně, takhle to, normálně to přelej. Ještě tam trošku omáčky, nech na druhou várku. Výborně. No a teď už jenom přiklopíme a dvakrát, třikrát během varu ještě přelejeme, no a během 10 minut jíme. Mňam. Simsalabim. Nádhera. Já už mám připravenou vidličku. A teď, jak se to jí? Napíchneš, nebo vezmeš do hůlek, jakékoliv sousto. Napíchni. Vemu si hubičku. Tak. Vymákej v omáčce, jenom. A v rošlehaném žloutku. Rychle, tak. Rychle. A do pusy. Je to moc dobré. Kláro, děkuji za návštěvu a přeju tobě i divákům dobrou chuť.